Pechy zmizel a objevil se a zmizel a zase objevil. Jsi příliš objemný, Mirku. Jak je drobeček ten Pechy proti tomu. Přemýšlel. Ahoj dámy a pánové, vítám vás u Let's Play na naší novinku Čtyřmi slovy. Jsem tady já, Jirka, mám tady... Mirek, ahoj. Pechy. Und Tomáš. Tomáš jsme tušící. A mám tady ukázkový Let's Play, kde vám představíme, ukážeme, nebo spíše ukážeme, jak se hraje hra Čtyřmi slovy. Jedná se o kooperativní party hru se slovy. A můžete se pustit na naše představení, kde se dozvíte, jak se hra hraje. My se rovnou pustíme do partie. OK, tak já rozdám kartičky. Tak, teď si to úplně náhodně tady rozmyslíte. No náhodně. No náhodně. Ne, jak chceš, to by bylo moc jednoduché. Přesně. To je jasný. A teď teda musíte vymyslet ty nápovědy pro ty dvojice slov, co se vám tam potkali. Je fajn kouknout se i na ty slova, co máte vevnitř. Jo, jo. Aby třeba to, co vymyslíte, se nehodilo pro něco, co máte vevnitř víc. To pak může způsobovat určité komplikace ostatním, co to pak mají hádat. A dobře. Může to být jenom jedno slovo, jo? Jedno slovo, může to být písmeno, nemůže mít stejný kořen, a nemůže být anglicism a nemůže být vymyšlený. A nemůže to být a může to být akronym, jakože to je zkratka. Tak na to nezapomenem, tak já rovnou každému rozdám ještě tu jednu extra kartičku. Ano, to je jenom základní obtížnost. No to nám úplně stačí. No a jsem, když jsem viděl ty dvě navíc, tak... Ale mě dvě navíc to pak trvá díl. Co tam je tři? Co tam je tři? To není limit. Tam je napsáno, právě taky napsáno, že jakoby variantně si můžeš zvýšit obtížnost tím, že si přidáš nějaký karty navíc. Přesně. Tak jo, tak začínáme hrát. Já si tu svůj dám bokem, ať vás to nemáte úplně. Tak to tam máme. Tak já myslím, že shodneme se asi u toho WC, že záchod bude. Na WC. Záchod, ale zase jako žlutá. Jo, musíte jít, jo, pivo, žlutá to jde, jo, asi ne? Jo, tohle jde, souhlasím, tohle jde. Ty vlastně musíš, jasně, ty musíš píchnout i ty slova, to je pěkný. A na bench to je na dolní, ty končetiny. Ne, to je hruď, to je právě hruď. Takže hruď, no tak tam jde hruď. No, ale teď jde o to, můra, noční můra, jasně. Jasně, a s jámou pivo nevychází úplně, takže asi takhle. Jo, jo. Můra. Tak to jsme docela golden. A bench a pivo. Nápoj, lavice, bench. To je dobrý. No, ale přesně to se nesmí, že? Jak to že? Dobře, tam dáš cizí slovo na... Jo, jasně. Aha. Tak takhle ne, prostě. Jak cizí slovo? Tak bench je lavička, že jo? Bench je znamená lavice, že jo? Fakt? Anglicky, no. Tak jsme napsat bench press. Dobře, a poslední teda... A necháme to v tom Let's Play takhle? Kabel. Ale tak se to jmenuje jako tak... Co takhle? Ale to je dobrý, nebo není, to je blbost. Dolní by šlo a paměť věce nefunguje. Průvodce láska. Láska na věce taky asi ne. Tohle je přísná pověda. Jako sklep noční je tma, že jo? A kabel je docela jasný. Takže takhle? Jo? Tak, Pechy. Jak jsme na tom? Není. Co? Ale to je co dobře. A za každý tady máme bod? Takhle je to za každý bod. Tady to je 3 body. Aha. A tady by mohla být ještě jakože... Šlo by noční průvodce? Paměť, jakože možná nemá ten, když to tam takhle, co bude, láska, dobře, asi ne. Tohle by dávalo smysl. Může to být i tohle? Jo, může to být jinak otočený, no. OK. Jakože vycházíme ještě... To je tvůj předtím. Noční slunce a sklep WC blbost, sklep noční nebyl, ale to byl dobrý, tam sedí pro nás. Jak hrdel na prnec. Jo, návek ještě napadá jako takhle, že to mohlo být, jako teda noční průvodce a WC jako dolní, prostě jako, že oboje děláš spodní částí těla, nevím. To nevím, tohle úplně nesouhlasím asi, člověče. Ale já tam nevidím jako nic moc jinýho, no, ale zase přijde, já fakt jako paměť, jo ne. Já nevím, jestli noční průvodce, nějaké spojení. Asi by mohlo existovat, ale... Nevím, no. Jistý se nejsem. Jakože by to mohlo být, že WC máš ve sklepě a slunce jako noční. WC, že jako sklep, nevím. To je blbý, ne? Když chodíte do sklepa, máme záchod normálně. Ale můžeš mít záchod ve sklepě. Můžeš mít ve sklepě cokoliv, ty jako... Aaaa, to je blázinec. No tak když tak nebude mít ten 4. bod, jakože... Takže dolní teda dáme průvodce. Máme za to postih, když to nezvládneme? Ne, jenom nedostaneme ten bod navíc. Teď už jsme přišli o ty 2 body za to, že to máme celý správně, to je to nejhorší vlastně, co se nám může stát. A teď jenom to, jestli dostaneme nebo dostane 4. bod, že není tak velký rozdíl. Průvodce, láska, noční láska, WC průvodce nefunguje, že jo? Nebo WC průvodce. WC průvodce. Ty vole, jako mi to dodává úplně největší smysl. Jo, to není dobře, to je fakt waste. Jakože víš to, ty si to tak chcete, když tam dostaneš dobrou random kartu. Zkus, Mirko, asi to, co jsi navrhoval. Dobře, ne, zkusím to, co jsem navrhoval, možná to nebude dobře, aspoň to posuneme dál. Tak co, Pechy? 3 body. Okay, a co to bylo? Co to bylo? To prozrať. Sklep a slunce, tak to bylo tohle řešení. Takže Pechy. Okay. Ale já jsem vás byl, vy nemáte ve sklepě záchod. Ale to není o to, co já mám doma. Ale no to, jak to vnímá, chápeš? Ano, to se nám snaží. Takže jsem to uhodl, ale vlastně jsme se neshodli na tom, že by to mohlo být dobře, takže jsem to neuhodl. To měl prosadit. Ano, měl jsem. Jirka říkal, tak já si prosadím tohle. Ale já si prosadím to příště a to bude špatně, jo? Dobře, domluveno. Tak můžeme teďka třeba moje? Bereme to odzadu. Jo, ok, že proti směru. Okay. No, jasně, ať to trošku netradičně. Teď se připravte. Teď to přijde. Jasně, naházej nám to sem. Možná tak, jestli vám to nevadí, tak to celý trošičku přesunu sem. Jasně, ať to je správně vidět na kameře. A na tamté kameře. A na tamté kameře. Jo, takže tohle jsou hráby a ne hraby. Já tam nevím, jestli trošku dorasl písek. Umění. Jo, příjem, ok. Může být hlavní příjem a duracell baterka, to je dobrý. Dobře, souhlasím. No. Mumie by mohla být s pískem nějak. Šachy umění. Šachy umění. Asi by to mohlo být. A to můžeme to nastřelit. Jo. Tak se to přesune. Pechy, ty nebudeš zkoušet hádat. Ne, Pechy si čte pravidla. Tak to je super, to je ideální, když dáme let's play, takže si čteš pravidla. Perfekto. Já jsem třeba, že tam nejde napsaný, jak si dáváš desku před sebe, když nejsi žádný. Koktejl? Jako Duracell, jsou to jenom ty baterky, že jo? No, králíček a baterky. Jo, ještě teoreticky písek. To může být tam, no. Ještě jako tohle řešení. Prince Perzie. No ale spíš mi sedí hlavní příjem. Ale zase nevím, jako na mumii a minulost bych dal asi něco jiného než písek, když na to přijde. A na prodavač a hlavní by asi, no. To je těžké. Příjem, jako... Účet, možná účet, jakože účet by šel. Mě to napadlo tank. Tank na umění. Jako já dokážu pochopit, proč by si to někdo mohl myslet, že tank je jakoby umění. No ještě to může být technologii. Ten tank, co byl v Praze, že jo, ten růžovej. Teda chvílema růžovej. Napsal minulost. Přítel Duracell? To byl králíček? Přítel? To byl přítel. Jako v té reklamě se tvářil jako kamoš, ale podle mě chtěl zmast, abych si to koupil. To je Ach jo, mě úplně fascinuje vaše myšlenkové pochody. To mi nějak napovídá, že to asi nebude úplně dobře. Umění je taky atrakce, ne? A prodavač příjem. Prodavač příjem může být, ne? A to hlavně bylo hrozně dobrý. Jako na mumii a minulost by dal něco jiného, něco jako pyramida nebo tak, proč písek? Písek. To je pravda, to se zastupí nápoj. A třeba to není dobře, právě, ano, já tím neříkám, že to má Tomáš špatnou nápovědu, já tím říkám, že to možná nemáme dobře. Výborně. To bylo to sdělení. Nějakou bojové umění, ale chápu, že tady to už otáčet asi nemá úplně... No, hlavně to úplně nechá. Tady to takhle sedí dobře. Písek a chléb? No, nevím. To je těžké toto. No, ale jako boj na umění asi dobrý, jo. Mně tam ten tank přijde jako nakonec docela v pohodě a přítel na Duracell se mi asi nezdá, ale na druhou stranu co jiného. No počkej, takže takhle by to ale mohlo být, ne? No to by mohlo, no. Tak umění. A teď Duracell příjem. No a nebo to může být teda takhle. Každopádně hledáme něco na Duracell a hledáme něco možná na písek ještě. Hlavně, takže Duracell je teď ten hlavní... Tohle hlavní problém je Duracell v obou případech. Koktejl, cesta, obličej, motýl, atrakce, hrábě. Jazyk prodavač, nic z toho nefunguje. Chápeš? Ale to není správně, já nevím. Udělali jsme chybu, už se vezeme. Bojový písek. To nám ale vůbec nemění ten... What is this? Umění mumie a písek boje. To už mě takové umění boje a máš tam ten tank možná, ale chlap písek nefunguje. No nebo nefunguje v naší logice. A tak udělat mumii to bylo... No ale s pískem, boj a písek nevím, no. To je... Ale to nám stejně neřeší nám to vůbec náš Duracell problém, ale... Může být tank na baterky, může, a příjem není výzva asi. No. Je utratit. No, nebude utratit. No, tak já bych to už nějak zkusil dokončit, protože to vypadá no. Úplně, že to typnem správně. Jo, asi bychom to mohli nějak nahodit, ale to je fakt těžký, no, na ten Duracell tam nic nejde. Může být Duracell jako koktejl tam? To mě nějaké napadlo, no, ale... Takže pak by vycházela písek jako cesta, což jako dává celkem smysl. Jo, jakože, když bychom měli třeba cesta a mumie, dobře. Tak na to je písek vlastně asi fajná pověda. Jo. Mohla by být. Zkusíme to takhle to. Návrh, jo? A aspoň se posuneme někam. Tak Tome. Celý to obradí všechno. Ne, ne. Jsme to asi pokazili. Dobře, takže počkej, co teďka mám říct? Máš vyhodit, nemáš říkat vůbec nic, máš jenom vyhodit karty, které nejsou správně. Daný, jakože, tak. Jejich pozice není správně. Jakože i když je správně třeba jenom na jedné straně, tak je to jako špatně. Ano, špatně. Ano, pokud ta kartička je potřeba ji otočit, nebo tam má být jiná. Všechno, co nejde, má být. Všechno, co je tak, jak má být, tam nechám, co není, tak vyhodím. Ano. Dobře, tak v tom případě vyhodím tohle a vyhodím tohle. No, tak to je... Takže 2 body? Ale tak tohle jsme si... No zatím, už máme druhý pokus, to je dohádnout. Dobře, takže koktejl, cesta asi ne. Může být tady ještě, může to být takhle. A ten třeba. Extra bod, když ta jenom čuháde všechno? Prvý, 2 body extra, 6 je maximum, to můžete 4 lístek mít. A co to je, tak proč tam nemáme ten boj a mumie? Pořád nemáme nic dobrýho na ten na Duracell. Já si myslím, že tady je i Rizal Algaid krátký na tenhle písek. Rizal Algaid, Mahdi. Co to je? Duracell, no, ale prodavač ti může prodat Duracell. To má tam, okay, a co hrábě na písek jsou fajn? Hrabá ty svoje zenový písky. Co to je? Hrábě písek. A to je jazyk na tady. No. No. Jazyk na Duracell. Jo, protože můžeš testovat baterku jazykem, jestli je to je pravda, je to tak. To by byl totální genius, ale to není. No, akorát jsme to neodlišovali. No, tak já bych to zkusil takhle, jo. No. Já nevím, nemůžeš. Jo. Ten boj nesedí na ten písek. Sedí. Může jo, být. Takže ty bys měl boj a hrábě na písek? No. To ne. Jak to? Bojový písek a ale hrábě má. Ale tam má ty hrabičky na ten písek, to určitě myslel takhle. A to je špatně. To je může být tu. Jazyk testuješ, jasně, cucáš baterky. A mumie. Tohle to? To už mě fakt víc sedí jako tohle. Úplně upřímně, šachy a mumie. Ale nemyslím, že to tak neměl. Ale ty to vyhodil. Ty to vyhodil, že? To nám vyhodil, to není dobře. No. To je hrozné utrpení, ty sledovat vás, jak vymýšlíte totální koniny, ty jo. A jak už jsme to tam měli, a teď se předěláváme na něco úplně jiného. Dej tam ten boj, mumie, dej to pomoc, tak. Maximálně jsou to... Tak, Bendy, tohle? Jo, okej. Ne! A co, asi jedna? Mělo to být takhle. Co? Mumie, písek, boj a baterka. On tam vždycky soupeří s těma ostatníma králíčkama v té reklamě. Ne. Tak jo, jasně. A mělo to být takhle. Tank a atrakce, to je to umění, ten růžový tank, jak říkáš ty, že na to chodili hlavně. No, prostě mě napadla, a jo, no jasně. Okay, dobrý, a hrábě písek, mumie písek. Okay, máme 2 body tady. Dobře, takže můj hlavní problém bylo dát Duracell k boji. To mě vůbec nenapadlo taky, ale hrábě... Takže máme krásné 2 body. Hrábě lepší než mít, ale... Tak Jirka. Napíšeš tam 2? Napíšu tam 2. Jsi úžasný, Pechy. Děkuji. To nebude moc bodů. Úžasný. Tak jo, tak máme tady bobule, sushi, Thanos a paže. Dáte si tam to jedno navíc? Ano. Máte sovíčka. Jo, vlastně ještě mě napadlo taková jako věc, taková fintička, že vy můžete použít to slovo, který vlastně se tam někde vyskytuje, protože nesmíš použít slovo se stejným kořenem a tím pádem vyloučíš to, že by to potřebovalo k sobě. To je hnusný, to bych takhle nedělal. To můžeš teď tak dělat. A ono nevždycky ti to pomůže, to jsou občas. Rukavice Azie, dobře, to se mi líbí. To je jasný, ocas a menu. Bobule mají ocas, jako víno, že má ocas. Víno, že měl ocas, může být, no. A jsou je ovoce a zvonění? Ne? Zvonek v paži? Ne? Vost? Zvonek v paži. A co to je? Ale ještě je možnost... No právě, vedleba ovoce. Jako ryba. Sushi ryba. A bobule je... Sushi ryby. A co delfíny? Co? Banán. Banán, no jasně, banán a oblečení, paže. Jakože máš na paži. A pak počkej, ovoce, sorry, ale ovoce banán a dát na to bobule, to mi ne. To je takový ten nejznámější bobulovitý ovoce banán. Jo, tohle bych taky shodnul. Tak takhle. Ale pomsta úplně taky. Ocas tam nesedí úplně. Co se košile? Ale jo, tak víno má ocas. Nebo ne, jakože ta část těla může být ocas. Paž je ocas. Hodinky. To je blbost. Já, tohle sedí, pomsta a hodinky sedí. Takže potřebujeme si tohle z poslední. Ovoce, velryba, Azie, OK, asi OK. Košile. Košile sedí na paži, že máš prostě jako na ruce rukávy, nevím. Asi tetování může být paži, ale žere bobule. To asi může být. Nebo kadí bobule, nevím. Jedno z toho dělá. Kadí bobkule. Ale jo, asi by to šlo. Tak takhle? 6 bodů. To bylo skvělý. Ale tohle tak dobrý nápověd, já už jsem mě chtěl bacit. Ani jsme se netrápili. Tady banány, ovoce, bobule. Tak prostě základní dát nejvíc ty... Ale je to kop, to jsou body nás všech. Ne, to jsou moje body. Vy jste mi ty dali. Základ je prostě naskládat tam ty nejvíc obvěz věci a pak tam... Jo, pak se snaží to nějak dojet, no. Ale oni ty nejvíc obvěz věci se pak můžou ukázat, že jsou dobře. Putin Hobbit? Jo, tak to je jasný, kámo, takhle. To bych viděl takhle. Žralok? Ne, žárovka. Sedí, bestie, Putin a vulkán Hobbit. Já jsem tam kluku, já jsem tam tebe jako. Já bych mě láká mák na žárovku, ale nesetím je tam tady. Hrdina na Putina, nevím, no, to nechci dělat. Se mi nelíbí. Tak dáte mě, že? No, vlastně jo, no. Takže Bůh. Co je tohle, kormidlo? Kormidlo. Kapitán, jasný. A teďka otázka, svačina, Hobbit, no jasně, ty žerou furt, vole. No, tak, teďka co? Putin je špech? Ne. Můžu mít špech. Putin je trubka. Putin je trubka, vole. Co, žárovka? Putin je desert. Ne, taky ne. Žárovka, hej, ne, vulkán, že jo, Hobbit, to je prostě cesta do hory osudu. Cesta do hory. Ale tam cesta nebyla vulkán, vole, hora osudu. No tak to bych spíš udělal, jako jak znám Mirka, tak by to bylo spíš takhle a myslím si, že by to bylo takhle, kámo. Protože Putin má problémy s prachama, banka a žárovka, Bůh, vidíš světlo, vole, to je úplně easy prostě. Dobře, já uznávám, že na tvý teorii něco je, ale... A teďka musíme to dělat ještě... Ale není. Mně přijde, že ten špech jako by k tomu Putinu šel dobře furt nějakým způsobem. Maják, kormidlo, to bude takhle, vole. Jo. Hrdina, žárovka. To už tak takhle, ne? Že už kouví kormidlo a má žárovka. Aspoň, ale furt mi to nesedí moc. Ale já bych řekl, že zároveň... Co když bude Putin na trůnu, vole? Ne, já bych řekl, že to takhle. A tady prostě... A co když Hobbit vlastně fungoval jako špech, že jo, pro trpaslíky? A pak je... Hobbit je trubka? Co? No takhle špech, že by byl Hobbit. Že by byl špech, svačina a... A Putin na trůně. Špech a svačina by mohlo být zajímavé, jako napsat k tomu. A co tam je, trůn a bestie? No to by taky dávalo smysl. Maják, zázrak, žárovka. Maják. Nevím, tyjo, to se mi nezdá. To se mi taky možná nezdá. To je divný. Počkej, zastavme se na chvilku. Co tam je? Položka. Jasně. Bůh, desert, banka, láva. Kormidlo bude určitě kapitán a teď nevím. Já bych dal kormidlo jako maják, je to prostě souvisí s těma loděma, tyjo, to jako dává smysl, kluci. Jo, ale že jo. A Hobbit, svačina, tak ale hrdina to není žárovka, kámeš. Žárovka je moc malý hrdina. A to je žárovka. Není. To je možná jiný slovo. Žárovka? Ne, je to žárovka. Kde vidíš žirafku? Žárovka. Tak, děkuji, já to zavysvětlím. Okay. To mění celou hru. Já to by mohl být hrdina, ale ne, to nebyl Edison, to byl Tesla teďka v té hře. V tom Ameči? No. Jsem nehrál. Hrdina, zázrak. Ty musíš vyvrátit právě tu nápovědu, že to nehrál. Takhle jako... A jinak to nejsem. A maják může být v žárovce, dobře, takže to může být takhle. Ne, majáku je žárovka. No dobře, maják v žárovce být nemůže, to je pravda. A Putin nemůže být hrdina, takže by to muselo být takhle, ale kormidlo je dřevěný, kormidlo ale může být kovový. To jo, ale neměl by být. Nebo, já nevím, možná by nemohl. Je kovaný, bude kovaný. Nemusí. Tak moment, holder horses, takže počkej, shodneme se na tom, že tohle je správně, svačina a kapitán, to je prostě jasný. Tohle fakt nevíme. To je možná. Tohle taky vlastně nevíme, tyjo. Takže vlastně víme jenom jedno, no tak to je hodně málo, tyjo. Přemýšlím jako láva na Hobbita, bobule, ne, co to je, banka. Proč láva na Hobbita? Tak protože hora osudu furt. Ale hora osudu nebyla voda. Ale měl jsem lávu, ne? Nebo ne. Ty jsi neviděl, jak tam spadl a pak jenom byl ten palec tak nahoru. Jo, no. To byl terminátor. Dvojka. Já jsem si žil palcem prstem právě, no nic. Tak ale kdo se potápí do té lávy, ne? Jo, to je pravda. Magmy, nebo šel si zaplavat. Takže no, ale banka nevím, Putin banka, no, jakože tam je právě problém, že dostává různé sankce a tak. No, ale tomu vůbec nějak neškodí, rubl je v háji. No, není právě. To znamená, právě, že tenhle ten boj vůbec nefunguje. Ne, počkej, a kdyby to, tak to nám stejně furt neřeší banka bestie, zázrak a maják. Hej, ale to by možná šlo, já bych to možná vnímal. Co takhle teda? Čo je? Shodneme se na tom? Přehlasujeme Pechyho? Nepřehlasujeme, já souhlasím s Pechyho a Trůn, teda Špeha a Trůn. Přijde mi, je otázka, jestli by ke svačině a špehoji šel, asi by tam šlo dát hobit. No jasně. A láva a svačina, ale bych asi hobit nedal, až možná. Ty vole, jasně, že jo, vole. Jako to špech a svačina mi fakt zní víc na hobit. Ale on není špech, ty vole. Ale můžeš, jak to, když šel špech, jakoby šel to vyskoutit do hory osudu, jestli tam šmak ještě furt jako felí nebo ne? Ty si pleteš horu osoru s osamělou horou. A jo, se osamělá hora. Prostě šel do aeroboru. Kluci, jo, pomeň. Moment, no máte tady Pána prstenů pokaždý, tyjo, v kuchyni, ale potom tady. A moment, tak... A to může být i desert, ale pozor. On byl jako lupič, no, chápu, že byl jako lupič. A Putin má skořet v lávě, nebo já nevím. No, jakože, jo, to by mohlo být odkaz na Star Wars zase, higher ground, víš co. Že se z něj stane Darth Vader teďka. Dobře, to už je moc asi překombinují. To se hodně domýšlíš. Mustafa. Tak co takhle, zkusit tohle a když se pak jakoby doklepne zbytek? Já s tímhle úplně nesouhlasím, ale asi klidně můžem. Mně tohle přijde, že dává docela smysl. A ten kov mi moc nedává smysl. Jak to? Maják mohl být hrdina, to je blbost. Maják nemohl být. Co mohl být tedy? Kořen to nedává pro mě smysl jako. No, mohlo by to dát smysl. Zkusíme to, dobře. Tak a Mirku, vyhoď tam, co je špatně, ty to bude schodit. To je upside down prostě. Ne. OK, aha, dobře. Koho vykormidlo? No ale aha, špech to nebyl, takže... No, tak špech, takže... Takže svačina, kde je? Jo, svačina je tady. Co tam bylo? Desert teda ještě byla možnost, ale láva nedává moc smysl. Co jsme tam ještě měli na toho hobita? Zázrak, kořen... Ne, nespadl tam baba pod kořenem? Ne, to je hobit, dobře. Tak co ten vulkán, tyjo? Bestie je vulkán, hele, takhle to dává smysl. Trůn není žárovka. Jak to žárovka je na hajzlu. Je se blízká, banka a bůh, jakože budí světlo. Takhle, vulkán. Počkej, co bylo tady? Tady je vulkán, tady je láva, to je takový triky. Trůn co? Protože mně přijde, že tady ty dvě bys mohl takhle prohodit a fungují furt jakoby. Láva funguje na hobita. No ale sorry, vyhodil tohleto. Tohle vyhodil. Takhle se to vyhodilo? Zázrak bestie vyhodil. OK. Jo, takže to musíme takhle. No, nic jiného nezbývá. No. A Putin je buď bobule, trubka, vulkan, špech ale... nebo trůn. A kdyby byl trůn, tak bobule, žárovka. Ej, to by taky možná šlo, ale... Co? Jakože bobule, že má prostě jakoby tvar, ta žárovka takovou, jakože... Já... Hruška má tvar žárovky. Ale taková jako nahoře je to bobule. Prostě, když nevezmeš ty závity... Je to oválné. Dobře, tak možná ne, ale možná já nevím. A co kdybych se teďka prosadil a Mirek řekl, že jsem neměl zase pravdu, tyjo, že to tako ne, dobře, tak ne. Takže banka a bůh, budíš světlo. Banka bestie. Napadl by tě Putin? Nebo by tě napadl trůn bestie? Trůn bestie. No to by tě napadl spíš, jasně. Ale nevyhodilo se to. Ale bobule žárovka. Ale jo, ten tvar by mohl dávat smysl. Jo, bobule maják. Já jsem pro tohle osobně, konec už. Já už podobně. Vulkán, svačina je hobit. Já víc hoříme. Bestie, takže jo, jdeme do toho? Jo. Tak jo, takhle to chceme, Mirku. Tak je dobře. Jo! Takže máme kolik bodů? 4. Yes. Takže dohromady jsme nazbírali. Krásných 15 bodů. 15 bodů. Pechy podej tabulku. Což ve 4 hráčích znamená, že jsme to projeli. Jsme strašně dobrý. Koukni se. Kolik nás je? 4 hráči, kolik? 15? Jo. Tak to je ofous. První popě. Začíná to počet. Je to prostřední. Začínáme počet. Jo, ale těsně prostřední. Jo. Super. Opus. Tak jo, tohle byla ukázka Let's Play, jak se hraje hra Čtyřmi slovy. Kooperativní partyovka už brzy na prodej pro vás. Na prodej už je na prodej, tak jistě. Jo, to taky, to je problém. Mějte se hezky. Děkujeme, že jste nás sledovali. Hrajte hry. Čau. Ahoj. Ahoj.